Vojtek a Sola Říková. Boj na ostří nože. Oh, my máme spolu dítě. Ježišmarja. Takže ta blondětá kráva mě vyhodí. Pardon, to je celý mě to zaujalo. Tohle, ale byl pěkný. Že jo, mě. Krásný dobrý den, přátelé. Vítám vás u dalšího dílu Super Minikombi Extra Maxi speciálního Elektromana. Hádejte, kdy tento díl natáčíme. Ne, nejsem snadkový podvodník. Je listopad, november a já ctím Movember. No, mám to v začátcích, snad vám to vadit nebude a neberte se moc smát. Každopádně chci vám představit našeho dnešního hosta, je to moje kamarádka, úžasná herečka, občasná porotkyně a žena s velkým srdcem nejen pro sebe, pro svou práci a rodinu, ale taky pro čtyřnohé miláčky. Je to Patricie Pagáčová. Už jde? Nikdy jsem s ní rozhovor nedělal, moc se těším. No pojď. Dobrý den. Ahoj. Tak pojď dál. Dík. Do našeho obýváčku. Jsem rád, že jsi přijala pozvání. Děkuji. Jsi připravená? Jsem připravená. Takže vyjíždíme. Je, počkej, vidíš, teď jsem málem vyjel. A naboural ještě, automobil? Málem se naboural, ale každopádně bylo to auto vrní, když za mnou někdo jede, takže... Tak to je dobrý. Takže je to všechno v pořádku. Prosím tě, ještě úplně než začneme, tak... Doufám, že jsi neviděla žádný z těch dílů. Samozřejmě neviděla. Výborně, protože já se ti chci z začátku strašně omluvit. Proto. Ty vole! Sakra, nevím, teď nevím, jestli to budeme přetáčet. Hlavně jsem si vypoukala hlavu. No, je, prostě to auto dělá tady tyhle věci. Jak ale, já? No, to, takhle prostě, tohle auto takhle jezdí. Nebo může jezdit samozřejmě. Ty? To dělám já, ano, já vždycky svého hosta trošku jako chci vystrašit, ale... To mě hned napadá první otázka, za volantem nadáváš? Jak špaček. Fakt jo? Strašně. Ty mi připadáš, jako za tu dobu, co tě znám, jako vlastně pořád pozitivní. Nikdy jsem jako neslyšel si na něco stěžovat, nebo na někoho stěžovat, jo. Někoho pomlouvat. Jo. Tak, no, teda kromě píp, anebo kromě a nebo, píp. A taky, ale, tak si tě možná nebudu představit takhle jako italskou. Tak já jako jsem trošku taková, tak jsem taková hyperaktivní, tak ono to je nějak za tím volantem asi se projevuje trošku. To vždycky říkala, teď nevím kdo, myslím, že dědeček. Dalaj Lama, jo dědeček. Tatínek mého tatínka, že musíš vycházet z toho, že všichni kolem tebe jsou blbci. Jo, to je pravda, to je moc příjemná rada. Já mám ještě jednu, kterou se zase já řídím v autě a ta říká, lepší je v životě ztratit vteřinu, než ve vteřině život. Ano. Radši dojedu někam trošku jako později. Jasně. Hele, svět se nezblázní, vždycky se to nějak udělá. Jasně, to je pravda, to je taky hezký. Ty jsi začala hrát strašně vlastně brzy. Ano. V ranči u Zelené sedmi ti bylo 8, ne? No, něco takového. Vypadala jsem teda let. Na 5, ale... Ježi, ty jsi vypadala ale úžasně. Ty jsi byla úplně k sezilání. No. Můj muž se prej tam do mě zamiloval. Fakt? Ty jo. Chtěl jsem říct to sami, tak dobrý, řeknu to u něčeho jiného. Ale dobrý, to už mě rostly fousy, když jsem na to koukal. Ale... On ještě mladší než já, takže on ještě táhal pékačera. Jaký byl ten střet s tou realitou, když 8letá holka vlastně přišla na to natáčení? No, máš nějaký zvláštní jakoby vzpomínku na to? Mě to strašně zážitek? Bavilo, mě to strašně bavilo. Mě se často v těch rozhovorech třeba ptali, jako, že jsem neměla dětství a to, ale to vůbec není pravda. Jasně, tak třeba jsem nemohla jít na lyžák, protože jsem točila ulici a nepustili mě. Takže jako jo, o nějaký věci jsem přišla, ale zase já jsem tolik věcí měla navíc jakoby, a jiných. To bylo prostě úžasné a mě to strašně bavilo a já bych jako neměnila. Kdybych se měla rozhodnout znova, tak já bych do toho šla určitě znova. A na ranč totiž jako obzvlášť vzpomínám jako s láskou, jo. Ranč byl boží. Tak já jsem tam měla poměrně malou roli a byla jsem prostě 2 měsíce tam na natáčení s nima. A bylo to v létě, prostě bylo krásně, já jsem vařila v cateringu s holkama a tak. Ale, jako, až takhle. Já pak vždycky přišla na plac a všichni se mě ptali, co bude k obědu, protože už to všichni měli navyklý, jakože já prostě jsem v keťasu. Vidíš, takže až zase přestaneš natáčet tak nebo hrát, takže
Můžeš klidně dělat. Protože jsem si pamatovala každého číslo, chápeš? Vždycky přišel, já nevím, osvětlovač, a 21. Jo, to lidi neví, že vlastně no. Každý v tom štábu má svoje číslo a neříká, já se nám Rajskou a jmenuju se tak a tak, ano, každý a má svoje číslo. A jednou za čas se to zaplatí, možná. Tak. Tak. No já mám pro tebe teďka takový první úkol. Ne, jo. To budeš taky. Chceš to vyzkoušet? Ne, no můžu, ale nemusím. Jo, vyzkouší si to. Ale já mám pro tebe úkol. Já ti pustím tři písničky. Ne, hned ti pustím jenom jednu. A tvým úkolem bude poznat, co je to za píseň. Ano. Bude to velmi známá píseň nebo skladba. Ano. Ale ona bude pospátku. Lehký, to dáš. To je tak stupidní, ne? Já vím. To je dobrý. Jenom abychom. Ano, první úkol, vidíš, já vždycky dávám svým hostům ten první úkol strašně jednoduchý. Jako jednoduchý. Aby si je nevyděsil. Ano, aby se nevyplašil. Nevyplašil, jedeme dál. Ale jde o to, že já jsem tam byl taky. V tvých začátcích taky. Ano. A dobře si tě pamatuju, no malička. No já taky veličky. Protože to by bylo asi nějakých 17. Ano. A je to tak. Tramvaj. Děkuju. Nebudem se s ní prát. Jaký jsi měla tehdy, vlastně se dostala do tohohle seriálu, který poměrně brzy začal být jako známý, slavný. Ano. Ale vy jste tam byli taková parta těch mladých a vlastně jste tam tak jako... Jaká byla tvoje představa o tom prostředí a co teď vlastně budeš dělat a co to pro tebe znamená? Jaký to bylo? Já jsem to brala jako, že prostě nějaký seriál, prostě to dobrý. Jo, takhle spíš jako s lehkou hlavou, no, jo? No úplně, tak zaprvé jsem fakt jako nečekala, že tam budu 15 let. To kdyby mi tehdy někdo řekl, tak bych řekla, že se asi pomáhá. Já promiň, že ti skáču do úst, já se mi vyběhla hlavou, ale já jsem tomu říkal, že to byla Míša Badinková. Já jsem jel jednou v autě s Janou Švandovou na představení a ona měla v ruce scénu. Říkám, co to máš? Dali mi nějaký. Jakož prej to má běžet každý den, jmenuje se to ulice, nějaká blbo, a prej v tom mám hrát. A kdybychom tehdy věděli, že to no. Prostě poběží kolik... No teď to běží pořád, takže to už je nějakých, no 2005 to začalo. Ale takže 17 let. Ty kráso. To je dobrý. Ty kráso, to je fakt hustý. Takže ty jsi to měla tak jako, že jsi to tak jako moc nebrala. Jo, já jsem to vůbec neřešila, já jsem si říkala, jo super, to bude fajn, prostě budu točit, bude to zábavný. Ale počkej, to bylo vlastně, to by bylo 17 a ty jsi vlastně nestudovala herectví. Ne, já nemám ani konzervu, ani jamu. To je dobře, protože škoda, že nemáš jamu, ale... ale to proto, že já jsem si vůbec nebyla jistá tím, že to herectví bude to, co jednou budu jako já reálně vykonávat. No víš, a byla ta jako... ulice to, že tě to přesvědčilo nebo nasměrovalo tam, že tohle budeš teda vykonávat? Ne, já vlastně pořád jako čekám, kdy to... jako skončí, protože... Aha, a oni ti furt volají. A oni furt volají a já jsem ráda, že volají. Mně se to fakt jako vlastně stalo tak omylem, jako to herectví, nebo náhodou. Prostě mi to tak ten život jako přihrál a já to furt tak přijímám a jsem ráda za to strašně, protože mě to strašně baví. Ale pořád vlastně nevím, jestli to tak bude i za dalších x let, nebo prostě... Aha. Tak proto i jsem nestudovala tu konzervu a tu damu, protože jsem si říkala, co pak jako si sebou budu dělat, když... jako v 25 nebo v kolika, nebo ve 30 nebo... Ne, no to už vůbec. Já nevím, no prostě víš, najednou prostě zjistíš, že no, tak já byla jenom vlastně dětská hvězdička a the end. Tak, takhle zodpovědně k tomu. Chápeš, samotná mě to překvapuje teďka. Když jsem si třeba včera googlil. Tak jako googlil, ano. Jo, tak jsem narazil na zvláštní titulky. Patricie se nebojí. Na odvážném Insta snímku ukázala všechno a zbořila internet. Můžeme se těšit na Playboy? Patricie promluvila o stalkingu. Dokonce jsem našel Vojtek a Solaříková. Boj na ostří nože. Co se... Počkej, tohle, v souvislosti tohle... s čím to bylo? Nakonec to bylo v souvislosti samozřejmě se seriálem Kadeřnictví. Aha, jo? Ježíš, teď my jsme, no jo. My jsme, ty se na mě zapomněla. Teď my máme spolu dítě. Ježišmarja, teď to může, kolik tomu je, tomu jak klukovi. Jak jsem na to mohla zapomenout? A je to kluk nebo já holka? Nevím. No, tak každopádně máme spolu dítě, který mu je asi 10. A ty jsi, ale o něj, ty jsi mě nechtěl přece. Já jsem chtěl tebe, ale pak jsem chtěl to dítě. Aha. Hele, to je jedno. Každopádně dvě zásadní otázky.
dá se na to ještě vlastně, co ty na to takhle po těch letech zkušených říkáš, ne, tady ty, řešíš to ještě nějak? To je jedna otázka. A druhá otázka, bude ten Playboy? Takže odpovím rovnou na druhou otázku, ano? Playboy určitě nebude. Ne, no ne. Tak teď si teda zarmoutila spoustu moje. Já jsem se kvůli tobě neholil. Dobře. Ne, Playboy nebude. Myslím si, že je úplně důvod. Já i k tomu slíkání v těch seriálech a filmech přistupuji, takže jako jenom když je to fakt nutný. A co byla ta první otázka? Jo, jak k tomu přistupuji? Jakoby, no. Nejhorší to bylo určitě v období, kdy jsem prostě přibrala a řešilo se to samozřejmě a mě bylo nějakých jako 20. Tak to bylo fakt teda, to bylo hodně nepříjemný, protože mi nakládali teda hrozně. Jo, ano, já jsem měla psy o 15 kilo víc, bylo to na prd, prostě taky jsem z toho nebyla šťastná, ale rozhodně si nemyslím, že jsem si zasloužila tyhle takovejhle fakt takovou šikanu. Přesně, od těch... Tak když o tom mluvíš, tak já si to pamatuju vlastně. A to ještě díky bohu, že nebyl Instagram v té době. Ty já si vůbec nedokážu představit, jo, no, jak by to vypadalo, kdyby tyhle články vycházely teďka, že prostě jsem tlustá, jsem kulička, že ty vole, baculka, Solaříková. A že by to ty lidi ještě měli možnost komentovat jako takhle. Online na tom Instagramu. Tyve, to by mě asi zabilo, myslím. Takže, ladies and gentlemen, this druhá is píseň. Number 5. O, tak jo, je to pravda. Počkej, fakt. Ne. To by bylo vtipný. Je to Boha hvězda. Taky je. Palo. No to by bylo, kdybych to nepoznala. Myslíš, že by to bolo palo? Že by to bolo palo. Je to o hvězdách. Je to o hvězdách. Jo, prostě na všetko jsi... máš jasnou odpověď. Ty dobře zpíváš, čověče. Nechtěla bys to superstar? To víš, jo, ta blondětá kráva mě vyhodí. Prosím tě, jak dlouho se smála, když ti znovu zavolali, že by tě chtěli do poroty, jako porotce? Strašně dlouho, protože ještě nejlepší. Pěvecké show, ty jako zkušená operní pěvkyně. Přesně. Prostě tam bylo nejlepší to, že ke mně se dostala informace, že oni chtěli, abych to moderovala. A to já jsem si říkala, ty já to nedám, prostě přímý přenosy, to já bych sem, ne. Takže já jsem byla připravena na to, že když mi zavolají, tak je pošlu do háje, že řeknu, že ne. No a teď mi zazvoní ten telefon, že já dobrý den, tady prostě nová superstar. Tak povídejte. Jako, a ještě byla sobota, já pevně, víte, že jako volám ten sobotu, nebo neděle, nebo, takže ještě jsem byla takhle drzá, tyme. A no já vím, já se omlouvám, ono to jako trochu spěchá, my bychom vás chtěli jako do poroty superstar. Prosím, jakoby, cože, no vůbec jsem to, já jsem vůbec jsem to nechápala, a já říkám, ale jako proč mě, nebo to nedává moc smysl, nebo? A oni mi řekli, že vlastně by chtěli tam mít někoho, kdo by reprezentoval to, co si říká člověk na gauči. No a když mi teda jakoby řekli tohle, tak si říkám, tak to bych byla blbá, když to nevzala, že jo, jako, jestli se po mně nevyžaduje odborné hodnocení zpěvu, kterýho samozřejmě nejsem schopná, protože nejsem odborník na zpěv, tak tím pádem, jako proč ne? No, tak jsem to vzala. Tak jsi to vzala a? A je to za náma, no to... hele, svět se nezbořil, co na to lidi? No lidi se mohli posunat samozřejmě. Mě to všechno dosti vtipný, že mi třeba psali, to by mohl dělat kdokoliv. Jakoby no, ano, vlastně jo? To by mohl dělat, tu moji pozici by opravdu mohl dělat kdokoliv. Vidíte děti, dobře se učte a možná budete v ale prostě si vybrali mě, no tak já jsem za to fakt vděčná. Patrice za to nemůže. Já za to nemůžu. Prostě to jenom vzala. Já to jenom vzala. A nechtěla to a brát. A každý by to vzal. Jo, to je pravda. A tomu říkám argument. Každý by to vzal. Sportuješ? Jako baví tě něco? Mě tak jako baví všecko. Já prostě sportuju hrozně ráda, v zimě ráda jezdím na hory, v létě jezdím na koni, teda i v zimě jezdím na jo, koni. Jo, se chceš koníčka. Koníčka. Koňák. Já jsem koňařka. No jo. No, yoga mě baví, občas se snažím i si chodím zaběhat, ale tak jako nechci říkat, že chodím běhat, protože jsem byla asi všeho všude jako... Ale třeba když jsem na dovolených, tak chodím do fitka běhat, jako protože tam ho mám k dispozici a to mě jako ba. Já ti teď dám poslechnout třetí skladbu. Ano. No uvidíme, zatím je to 2-0 pro tebe. Poznala si vše, co si mohla. Jdeme na to.
Jak to vždycky tak, jsem strašně ráda, že jsi na to přišla. Já jsem hrozně soutěživá, vidíš, a já miluju takovýhle. Naše cesty rovný, a nebo klikatý. Všechno ano. Bude dobrý, jsme jenom já a ty. Ty jsi tam hrála přece, ano. Proto jsem to vybral. No to je dobře. Ty jsi hrála v tom klipu. Ano, a byl to moc pěkný klip, já jsem hrozně ráda, že jsem pěkný, v něm hrála. Pěkný, pěkný, ten pěkný. Ten se poved Márovi strašně. No, ale prosím tě ještě, předtím, než půjdeme pokračovat dál, tak je taková věc, že chci poděkovat Hyundai, že nám půjčil auto, abychom mohli natáčet. Děkujeme Hyundai. Děkujeme pane Hyundai, ale chci říct, že pokud si to zasloužíme, pokud si to zasloužíme, tak nám dejte like, prosím, a odběr a zvoneček, udělej psí oči. Jo. Jo? Hele, dívejte. Prosím. Ano. Lajčíček. Co, to byste nevyhověli, to je to mladé, krásné. Hodí se na paneláku, hodí ale... se na všechno, čověče. A každopádně, ty to teď nevidíš, ale diváci uvidí takové malé elektrické Hyundai autíčko, tady přesně, přesně. A když tohle video bude mít nejvíc lajků, já točím první sérku, ano. Jo, 15 hostů mám, když bude mít nejvíc lajků, tak ty to malé auto na ovládání, a do které to dítě si může vlíst a samo si ho řídit, je to věrná kopie Hyundai Nexo. Vy poznáte herce, že hraje Pantomimu, že to věrná. Ani. Tak ty to autíčko dostaneš a můžeš to někomu dát. Dobrý, ne? Good? Tak prosím vás. Prosím vás. Že vám to nic neudělá. No přesně. No. Ručičky vám neopadnou, ne? Přesně. Říkáte líbísek. to neznám, líbísek. Říká Filip Raimond. To je líbísek, to je líbísek. A pak ještě Kovy říká, toho jsem to měl minule, on neříká influencer, ale vlivník. Vlivník. To je hezký taky, že? To je super. Vlivník je moc dobrý. To je super. A ty máš i kromě svého muže, aby by ráda pejsky. Ano. Já jsem s tebou chodil jednou kalendář. Je to tak? Ale ty nemáš psa, viď? Já nemám psa. To je škoda. Já bych ti jinak hnedka bych si tě tam uzmula znova, ale já už teďka každý rok jedu, že beru lidi, kteří mají svý psy. Že ono je to nejjednodušší, víš, jako na tu organizaci. Ano. A i pro ty pejsky je to my jsme, když jsme fotili s pejskama z útulku, tak oni prostě samozřejmě najednou je dáš k cizímu člověku, když po nich něco chceš. Je to trošku stressful. Takže aha. Jsem si říkala, že radši ať je pro ně výtěžek a... Pardon, to je celý klub. Je ti jasný, že tohle tam bude. Mě to zaujalo. Tohle, ale byl pěkný. Že jo, viděl jsem. No, na zastávce, jako pěkný kluk. Mohl bys to ještě vzít zpátky? A já můžu to otočit a můžeme se s ním vyfotit. Že bychom se na něj podívali ještě jednou, že bychom se na něj podívali. Nech to, nebo to udělám. Budeš mi doma průser. Já teďka tady zastavuju, víš, co jsem úplně zapomněl? Co? Jsi první člověk, u kterého jsem... No, vyměnit se s tebou místo. Jo, řídit. No, aby si řídila ty. Ty A už budeš řídit domů. Jo? Tak jo. Jedem domů, ano. Jo? Yes. Ke mně nebo k tobě? Tak můžem k tobě dneska. Jo, no, dobře. Jsme byli dobře. U mě. Dobře, tak jo. Hele, a ty jsi napsala knížku se ségrou. Prosím tě, to je sestřenice mého muže. To je sestřenice, a proč jsem si myslela, že ségra? Protože ségru, ona vypadá jako moje ségra. Je to instruktorka jógy, ke které já jsem začala chodit. A dělali jsme spolu i prostě jógový víkendy, dva teda jsme jenom stihli. A ty aktivně jógu děláš? Hele, teďka málo, protože prostě není čas, no. Teďka nějak, prostě ty priority jsou jít jinde. Bibi ven a se psama. Jo. A prostě tu jógu už nestíhám tolik jako dřív. Ale snažím se, no, jako občas. No a ty se teďka nacházíš na nějaké cestě, to znamená, co ty třeba zrovna děláš? Hele, teďka jsem momentálně na cestě, kdy jsem strašně ráda za to, že momentálně není tolik práce, no. Že vlastně teďka točím ordinaci, kde ale tu dělovolinku nemám tak velkou, jako jsem měla samozřejmě na začátku, a plus jsem měla 3 dny na seriálu Iveta, takže je to teďka takový klidný, což já jsem fakt ráda teďka momentálně, ono mě to zase přejde za chvilku samozřejmě, ale že protože od února do července jsem měla opravdu hodně práce v únoru, že jsme točili únor až červenec, ježiš, to je hodně. No, a teď jako to bylo vlastně, Bibině bylo 8 měsíců až roka čtvrt, že jo, což jako byla malá, takže to nebylo to úplně easy.
A nicméně já jsem jako za tu práci byla vděčná, jenom jsem si toho prostě nabrala trošku víc, než jsem měla samozřejmě. Ale zvládlo se to. Ale zvládlo se to, protože můj muž teda je úžasný, takže jako fakt se staral hlavně on a jezdil se mnou na natáčení s malou a moje máma a můj táta, prostě všichni se snažili, abych já teda mohla milostivě si popracovat. Dojíždíme do cílové destinace. Za 500 metrů budete v cíli. Takže já ti moc děkuju. Já ti také děkuju. Moc děkuju. Bylo to moc příjemný. Já tady teda a zastavím. Zkus zastavit. Zkus, já to zkusím. Krásný, hele. Takhle. Ty krásu, nic se nestalo. Tady jsou ty křovíčka, jsou taky nepříjemný. Jo, takže zařadíme. Dobře, promiň. Aha, takhle. Máme parking. Parking. No a s váma se loučíme. Jestli se vám Páťa líbila, stejně jako mě. To by mě teda zajímalo. Počkej, já ukážu knírek a ty vlasy. Já vystrčím ruku a ty řiď. To je dobrý. Kam ty na to chodíš? To bylo v tele. Myslel jsem řiď jako řiď, ne řiď jako řiď. Jo, vlastně jo. Takže, lidičky jo. Mějte nás rádi, lajkujte nás. A mějte se rádi taky. Dílejte nás. Pojďte se to hodně a sdílejte nás. A na nás buďte hodně a sdílejte. Klidně nám něco napište. Lajkujte. Klidně něco ošklivýho. Jo, my tam rádi čteme. My se s tím vyrovnáme. To zvládne. Tak papa. Ahoj, děkujeme. Čau. Ahoj.